Vroclavský kruh. 23. dubna 1945. Pankov, Německo. Vojín Petrenko. 3. třetí úderná armáda, zase třetího. Nevím, tak proč. Pokračujeme tam, kde jsme skončili, ve vlaku. Je to vlak, doufám. Jo. Ochotit už můžu. Jinak tohle je jedno z mála kodek, které má oficiální češtinu. Je tu kolejnice? Je tu, takže byl to vlak. Tak, tady Katiuše nějaké a... Katiuša. A je v ní dokonce řidič. Zázrak? To se nevidí, řidič v Katiuši. Tak jo. Kdeže to jsme? To je ta mapa v mulťáku s tankem, myslím. Jako, v každé mapě můžeš mít tank. Jo. Podle mě, nebo ne? Ne. Nemyslím, že ne. Myslím, že je jenom jeden v mapě a... Ne, jich je víc určitě. Jeden za nepřátelská. Nevím přesně, jsem dlouho nejedl. Sakrát, raketlečík. Mosin Nagant. Jsem mrtvej. Aha, tak jo. Tak nahoře raketomečík. Asi živej. Mosinka je dobrá, no. Přesná hodně. Jsem ho trefil. Tak to nechápu jak. OK, vylezu si nahoru, přechci. Nikoho nepozdravím, ale je tu Panzer Shrek, já si ho vemu. Panzer Shrek. Dokonce řekl Rezno, ne? Co? Dokonce Rezno řekl. Panzer Shrek. Tam nevidím. Já už vůbec ne. Sakra, jsem mrtvej. Dobré, už tam poběžím. Skočím z okna, dobré. A do druhého domu. Do sousedního. Tak. To nejde zas, je tady. Ty, já nevím, jak přes to dřevo můžou prostřelit. O Panzer Shrek. Jsme v jakém městě, to jsme, musíme být... Že by to byl Berlin? Ne, to je blbost, počkat. No, jsme někde v Německu. Kafe Adler. To není rusky. Já nevím. Zase granát, na ranu mě dá granát prostě. To je nikdy MP40 na zemi, takže jsme někde v Německu. A, tak obvykle Němci mají MP40. Jako nepřijde. Jejich oblíbená zbraň. Tak počkat, tam nemáme jak projít. Tady, přes ten dům. Dům. Tak. Co mám za druhou? Ten náš Shrek. Sakra. No přesná pistol, Makarov určitě. Jdu za Bukovičem, nebo jak se jmenuje. Rozříznu si dveře asi, ne? Tak. Ohoho. Tu všichni leží. Flákači. To je kaliber. A, náš tank. Škoda, že my nejsme v tom tanku. Už jsme byli. My jsme dali za 10 takových tanků. No, žádné nepřátelské. On ho zabil. Jo, no. Sidorenko. Au, mě přejel skoro. On to prorazí podle mě, už vidím tu zeď. A dívá se na druhou stranu. Možná se to má. Škoda, že nemůžu nastoupit. Já jako pomocník. To bylo jasné. A nějaký bílý dům. Sakra. To je nějaká... Divná mise, pořád umírám. Sakra, já jsem mrtvej. Jo. Co to mám? Oživuje vás router 95. Tak, my tam asi budeme muset jít. Headshot, druhý. Jo, a do třetíce, dokonce třetí, ale to nebyl. Čtvrtý nepřítel. To je z hačku si vám. Vedle. Jeden. Vedle. Dobře. Nice. Ty jo, hodně dobrá zbraň. Já jsem ještě nevyužil Panzer Shrek. Tak jsem si ho pěkně teďka využil. Já mám nějaký ruský sapik, SMG, no tak asaltku řekněme. A úplně přesná silná, ty jo, ta MP40. Al-Qaida! Tak ne no.
Zase vlastně jak máš MP40, tak máš nekonečné množství nabojů, tak zase vyřešeno. Dá se říct si. Tyjo, tahle zbraně, vemu, ale... Si vemu MP40. O, kar, kar. Jako pravý Němec. Si beru kar jako pravý Němec. To si kar. A počkat, já si vemu MP40. A tak to mi něco říká. Jo, to je ta mapa v té budově taky. Mulťaku. Upstair. Tak, vana. Naopak. Dokonce jich tu je víc. Oh, já jsem tu tak stoupil mezi ně. Jako... Tohle nemůžu přežít. Granáty na každém rohu. Tak si to nemůžu všimnout, ale resni mě. Jo. Pokud tu nikdo není. Se nedá plazit. Ne, já jsem je všechny zabil. Aha. Jsem se musel o to postarat. Tady vidím zradu. Kdo to musí tam zabít. Pancer Shrekar. Kde je Shrek? Tam je. Oni jsou na domech. Jo, to není už tak přesné. A tu je taky asi Pancer Shrek. Ty. Někde tu byl. Někde jo, tady je Pancer Shrek. Ou, oh, jo, zabil jsem ho. Pak. Dobrý. Mosin Nagant. Máme se chránit, nebo jak? Musíme ne, asi nespištolit. Ou, oh, tady jsou. Jako, kde se dívají? Tak, vyřešené, jasné, udělané. Německý granát jsem jim tam hodil. A tady jich je hodně. Komunisten! Jak? Oni jsou komunisté. Proč nemůže být hra, kde hraješ prostě za Němce bys hral? Se obsazoval. Nikdo nechce být Němec, ale já bych Ukrajin. Si za ně zahrál. Merci. A teďka já ho znožnu. A druhého. A třetího do třetice. A byl tu kar. Neomezený počet granátů německých. O, ještě máme molotovy kvečkem. Já to tam vyházím. A to taky. To někde využiju ty granáty ve hře. Kdo to tu střílí? Já jsem si vyházel všechno, co jsem měl po ruce. Aha. A já jsem na zemi pře. Sakra granát. A ty jsi taky padl. Ty dokonce ležíš. Na tebe ležel granát. Nikdy nikomu nemůžeš věřit. Tak. Aspoň se to tu uložilo. Zase všechno vyhazovat musím. Jo, no. Komunisté. Kdo mě tu sekl? Aha. Právě příklad, proč můžeš hrát za komunisty, ale za fašisty ne prostě. V multiplayeru jo? No to je. Komunisti taky nebyli nejlepší. Ne? Okupace Česka. Teda okupace se museli být v tom. Chápeš, jak to myslím, no. Pod Ruskem do 89. A za skalu do té čtyřce už jedeš proti Rusům zase pořád. No. V moderní době proti Rusům a v bydulosti proti Němcům pořád. Ale za Němce proti Rusům nemůžeš třeba v současnosti nebo v Call of Duty, je? Ne, ti jsou pro ně asi hrozný pořád. Tak. Ale proti Američům to ne, Američanům to vůbec, to absolutně proti Američanům nemůže být. Konec mise, že by? Asi jo, když říkají hura. Hura pro další part. Taky hura. Ještě 5 misí zbývá. To se rýmuje. Tak jo. Hoří to tu pěkně a mise byla úspěšně dokončena. Takže... I další level, ne? Tak ne? Jo, další level, jo. Takže to by bylo vše. A v příštím partu, nebo misi, čau. Čau.